Ahoj, já jsem Matěj z kapely Bohnout a tady za mnou je pódium, který čeká na koncert, který odehrajeme v rámci Šňůry, kterou jedeme, proto, že máme 20-leté výročí naší existence. Takže na tomhle pódiu budeme zhruba 2 hodiny pracovat, což je hodně dlouhá doba. Není to úplně standardní koncert, my jsme už dělali takový rozšířený playlist, to znamená, že jsme vytáhli hodně věcí, dá se říct, z našeho dětství, které jsme oprášili ve zkušebně, znovu nacvičili a zařadili do playlistu. Takže dneska večer lidi, kteří budou tady pod tím pódiem, tak uslyší takový průřez celou naší tvorbou. Pokud budete mít čas a chuť a uvidíte nějaké místo poblíž, tak se třeba přijďte podívat. Rádi vás uvidíme. Ahoj.